Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z hry Alan Wake. Minule se skončit tím, jak se máme dostat na tu Andersovic farmu, kde bychom se měli dozvědět něco ohledně Cauldron Lake a jak bychom možná mohli zachránit Alice, takže na to se tam se vydáme. Jenom ještě, než se tam vydáme, tak se podíváme samozřejmě tady okolo, protože vyplatí se to sem jít. Vidíte, tady máme hned ukazatel. Tak, tady vystoupíme. A pojďme se potom podívat ještě tamhle nahoru. No jo, už jsou slyšet, jak se tady objeví pánové za chvíli. Tak, zase vezmu brkovnici. No, nechám. No, jo, vezmeme si brkovnici, ono se to vyplatí tady. Co to tady máme? Baterky. OK, ty se 100% hodí, protože. No, máme i 12. No, no. A jo, zase nějak vyjdeme. Tak, tady máme bedničku. Oslepující granáty 8. Úžasný. Bezva. Ještě se koukneme sem nahoru. Ty myslím, že by. Ne, já jsem myslel, že tady je stránka. Stránka nebo termoska tady je, si myslím. Tak ještě se podíváme tady dozadu. A při nejhorším zkusíme ujet. Byl jsem tady se někdy podívat, ty jo. Oni mě nějak to nepřipadá, že bych tady někdy byl. A tady asi stránky nebudou, co takhle. Oni zase jako jsou na schovaných místech, ale ne úplně na schovaných. OK, tak uslyším pány, že tady budou, takže já už musím. Počkej, tak. Co se vezmeme? Vezmeme si, tohle to je hezčí. Rychle. Nastup, dělej, pryč. Pěkně to hrabe teda jako. To asi možná jedno kudy pojedeme, že jo, si myslím. Tak, tady můžeme vystoup. Ježišmarja, co to bylo. A potom si vezmu tamto auto, ale my se půjdeme podívat nahoru, protože tam myslím, že je další vysílání rozhlasový, takže tam se vydáme, ale pak tady sice bude trošku past. To si pamatuju, tuhle tu část taky. A uvidíme. Jo, už vidíte rádio. A brkovnici, ne, loveckou pušku, tu si 100%. Nebo takhle, já si. Takhle, já si nechám brkovnici, zabiju tam ty pány a pak si skočím pro tu loveckou pušku. Tak, a než si pustíme vysílání. Well, as I'm sure everyone's noticed, that storm we all felt coming is finally here. The boys at the weather service reckon it'll last until morning, at the very least. Pertaining to that, let me read that missing persons alert again. The sheriff's department's still looking for a Caucasian woman, 30 years old, slim and blonde with blue eyes. She may be lost in the woods, and it's possible she's been injured in a car accident. If you see her, please make sure you get her indoors and call the sheriff. It's bad weather to be caught out in, so if you see someone in the area who maybe looks a little confused, give them a hand, all right? This is Pat Main on KBF FM. Hoping you're all safe and warm tonight. Jo jo, mě úplně v pohodě. Tak, teď tady zabijeme ty pány, který tady budou. Tak, kde jste? No jo, já to věděl. Nice. Nechcete jít za mnou, jako třeba, malinko. Wow, sakra, jsem se tomu nevyhnul. Dva. Nice, tak, to je všechno. Já se teda skočím pro tu loveckou pušku. Protože ta je lepší než ta brokovnice. No tak ale nebuď zadejchanej, jdi si. Vyběh pár schůdků, já vím, že jsi spisovatel, ale to neznamená, že to, že hned budeš tady takový udejchaný. Tak bezva, 14 nábojů. A my musíme, pokud se podíváte tamhle, tak tamhle musíme. Tak. A říkám, tak tato auto tady nechám a vezmeme si to druhý, tohle, protože to je o dost lepší, nebo o dost lepší, možná i rychlejší a
Ja si ho vždycky beru teda. Tak, aj idem. Pekne toto tu hrabe teda. Všetci si podíváme tady. Takže to je jenom ta alternativní cesta, kudy jsme taky mohli jet. Co se jenom podívám, jestli to je třeba náhodou není stránka nikde. Protože stále nám jedna stránka, wow, jedna stránka nám stále někde chybí. V této kapitole. A nevím, kde jí sebrat. Wow. Doufám, že jsem se nezaseknul. Asi jo. Ty kola vypadají trošku divně, vidíte, jak levitují. OK, takže musíme pěšky. A zrovna do nepřátel. Pochopitelně. Dobrý. Najednou to automaticky spadlo. Uf. Tak, rychle pryč. Než já jsem řidič. Tak a žádný blbosti, Luboši. Jo, budeš jezdit normálně. Tak jo. Jedem, ale uíí. Počkej. Dobrý. Myslím, že to nevyberlo, ale to bylo úplně pro vybrání. Jejej! You've got to be kidding me. Tady něco? Taká stránka nebo něco? Wow, hele, Alan dokáže procházet dřevem. Jejej, pánové. Wow, tak je to jak moc. A dejte mi chviličku. Čau. Auto! Dělej, Alane, nás půl toho auta. Fischer. Hej. Já mačel Ečko jako šílený, ale. Nevadí. Ježiš, tak já to jenom pustím, tohleto, to, že to jsme slyšeli, blablabla, jo, seš chytrý, já vím, tak. Blablabla. Tak, kluci, wow, úplně se skočil, proč? Kam běžíš? Tak. Ty máš sobě temnoty, dělej. Tak. Skočíme si pro tu kulovnici. Nebo pro tu loveckou pušku respektive, ale... Já tomu říkám kulovnice. Tak. A teď už se budeme snažit... Protože víme, že už to máme pozbíraný, tak už prostě pojedeme tam, kam máme. Tak. Au. Ale, už to nemůžu, škoda. Já jsem čekal, že to budeme moc přeskočit, kdyby se to vzal jakoby zkratkou. Ale očividně ne. Tak. Nastup do auta. A vezmeme to už rovnou teda tudy. Počkej, já se vracím. Já si říkal, že to vypadá nějak divně za cesta. Tam to dobrá, nebudou přes ty kameny, to by nebylo taky moc pěkný, ale radši to vezmeme jenom takhle tudy klasicky. To úplně zajedu, úplně nezájem. Tak, čekej. Tak. A se chci zbavit těch pánů, no. Nice. A bych se chtěl podívat, jestli tady třeba náhodou není někde stránka. Jako třeba tady? Asi ne, co? Nevypadá to tak. No, tady nic není.
Ale skúsime to projeť, to je to kukuřičné pole, pretože ja som ho nikdy neprožil, ja som hneď šiel tamhle, jak máme, když sa podíváte. Ale ja tady fakt nic nevidím. Že by tady niekde byla nejaká stránka schovaná. Nope. Dobrý. Tak jo. Vystoupíme? Bezva. Ešte to nemám rád, tú časť. Tak vylezte. Rýchle do auta, rýchle do auta, rýchle do auta, nevej, znalaz tam. A vedle co? Si myslel, že po vás půjdu zbraněma, jo? No, to víš, že jo. Dělej, ale ne. Co mi ničíš auto? A můžeš ho zajet, prosím tě. Děkuji. Tak a teď, když sem takhle najedeme, tak bychom teoreticky měli toho... Jo. Dobrý. Tak necháme tady auto a pryč. Au. Au. Wow. A rychle pryč. Pojď. Vedle. Rychle. Wow, wow, wow. Ne, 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 už jsem skoro tam, už jsem skoro tam. Uf. Uf. Jaký šoky. Jejej. Jak se úplně objevili, ne? A to je smůla, co? Hm? Tak, dobrý. Tak, těch jsme se zbavili. Tak, a tamhle je Andersonova farma. Kam se musíme vydat? Co bude teď trošku zábavnější čas, tohle z toho? Jak se tam mohl dostat přes to? Tak, záchytný bod, až se tam vydáme. Tak se podíváme tady. Že vidíte, máme tady znova ukazatele. Půjdeme teda dovnitř. Kdyby určitě po nás nějaká odměna. Ano, je tady. Tak je tady ještě něco. No! Tak, otevři to. Děkuji. Oslepující granáce hodí. Kolik jich máme? 3. To jsem nechtěl. Se uklik, sakra. Nice. A já tvoji dceru nechci. Já ani nevím, jak vypadá dokonce. Jak se to dogenerovává, ne? Ty textury. A tady je nějaký hrob? To ani nevím. Jo, tady dokonce jsou hroby, to asi nějaký rodinný, že jo, tady. Wow. What the hell? Jo, vlastně já o tom si pamatuju tohle z toho, ty kostry, jo, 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 už vím. Aha, tak ne vedle, dobře. Tak, nějaký achievement za to, ne? Ne, ne, nějaká stránka. Ach jo. To by se dalo požádat jako easter egg tohle z toho možná. Kadě budka. OK, která má nedobytné dveře, dobře, nevadí. A co by se mi hodilo, kdyby se mi trošku rychleji doplňovalo, protože to zdraví teď budu potřebovat. Tak, jdeme na tu farmu. Já si připravím rovnou tu... No, i když nechám se na těm pistolku, to bude stačit. Teď to bude zajímavý, tenhle tu část mám rád, i když je trošku těžká, ale je dobrá. Damn.
glad you decided to go it alone, Mr. Bronson. Shut up and shoot! Ow! We have to fight them off! I can shut off more of the fireworks from here! I když jako nejsem teda moc zrovna fanoušek této hudby, ale je to pěkný tohle to. Líbí se mi to. Tady ta část, jak to udělali. Tak tady je dobrý pozbírat co možná nejvíc těch věcí, než oni začnou chodit. Já doufám, že se nebudu mít ta problémy s copyrightama. Tak. Náboj do rukovnice nechci, ani opakovací pistoli zatím nechci. Tak. Bezva. Já nemám nabito, dělej, nabíjej. Hej, střel po něm. Tak. Dobrý, tak ještě naběhnu sem. Doufám, že mě to aspoň slyšíte trošku. A vezmeme se tu silnou baterku. Tak. Tak. Tady je dobrý pak, až všech tady naběhne ještě víc. Tak jít po nich, já vám něco pak ještě předvedu, co půjde taky. Ano. Sezmu tohle. Tak, naběhneme třeba sem. To funguje tohle, jsou ty rakety, přesně teď. What, já jsem myslel, že to funguje normálně teda. Mám. Nice. Ha. Je velký pán. Zva? Rock and roll, oh yeah. Nice. Tak. Jo, ještě není konec, ještě toho nás čeká dost tady. No vidíte, teď ono se to tady rozjede a ono mi to bude jakoby ubírat tu temnotu, protože jsou jakoby ve světle. Wow. Tak, dobrý. Tak já sezmu teď tu brokovnici, ať neplej tam zbytečně nábojema. Dělej se, ber to. Tak. Wow. That was awesome! Wright Falls, rock and roll capital of America. Hey, Al! This way to the farm! Tak, to bychom měli. Mně se tato část líbí, to je fakt superová tohleto. S tím, s tím velkým soubojem, je to moc pěkný. Tak. A tady by někde měla být stránka, myslím, že hele, tady dokonce. Tak. Takže to jsme zvládli, jako nevím, mně se tato část líbí, když tak mi napište, jestli se vám taky tohleto líbilo. Ale bohužel už je konec a musíme pokračovat. Tak, tady je ta jejich farma. A je tady něco? No. Tak. Teď se musíme dostat do toho domu a musíme projít tímhle s tím. To není maštal, jak se to jmenuje?
Toto budovou, no. See, bestseller, no reason to worry. Your cutout's good as new, right where I left it. I'll come back for it once we have the place secure. Yeah, that's been my biggest worry all this time. Tak já se tady jenom podívám dozadu. Dobře, musíme tamhle nahoru. Ale tam já teď ještě nechci. Já se chci podívat tady okolo. Třeba tady, bych tady vynechal nějakou termosku nebo co? Hele, tady je stránka, jo? Tak to je podle mě to ta, kterou nemám. Jo! Ha. Tak to je ta poslední, kterou myslím, že nemám. Takže abych měl teda mít sebraný všechny. Jo, máme sebraný všechny, což je bezva. Nice. Jak jsem říkal, nebudu jí číst, nechám ji samozřejmě až na potom. Až to budeme všechno asi nechat přečítat v další k epizodě. Tak, vlezeme nahoru. Bezva. Wake here has something to say. What's that, Al? Ooh, I'm Alan Wake. I'm always right about everything. And if I don't get my way, I'll sulk all day long. I'm always intense and moody. It makes me very attractive and mysterious. Right now, I'm just standing here because I need my best friend Barry to carry me. But that's okay. I can just take him for granted. I think I see what you did there. You want me to do my imitation of Barry Wheeler? No? Thought so. Tak, pojď dovnitř radši, prosím tě. Wow! You look at that thing, Al! They really went all out with this Viking crap, didn't they? Počkej. Look at all this stuff! They must have done okay for themselves, so how come I never heard of these guys before? And this from the guy who learned about Ozzy Osbourne through reality TV. Takže ty si ještě než jsem vůbec slyšel, tak už si viděl, jak to tady vypadá, jo? Zajímavý, OK. Tak pustíme si telku. Sleep. We all spend a third of our dreams in a soft embrace. Somewhere between memory. Hey, remember when I got you that gig? Your first real writing job. What got you started? Was this one of your episodes? In Night Springs. Tonight's episode. The Dream of Dreams. That's by someone else. We join Mr. Jones. He explores the endless dreamscape, only to be brought to a sudden stop by a decidedly mundane situation. A long line of people. Hey, Jones, right? Listen, we're gonna have to wait until His Highness over there is good and ready. Oh, wow. Who's that? You don't know him? What are you, new? He's the guy dreaming us. Well, not just us. He dreams everything. All of this. But wait, no. I'm the one who's dreaming. I'm asleep. Isn't this my dream? Oh, yeah. Sure. Get real, pal. You're just another dream. I'm a dream. You're a dream. The weirdo in the diving suit is a dream. And the girl made of smiles and sunshine is definitely a dream. But I'm pretty sure I'm dreaming this. But maybe you're a really confused dream. What am I, a shrink? All I know is I'm going with the smart guys. And they say that's the guy doing the dreaming. Right there. I don't know what that means. It means we keep him happy. No sudden falls. We make sure he has his clothes on when he goes out in public. No chases where the monster is nipping at his heels and he runs like crazy but his legs don't seem to get him anywhere. None of that. Because if he wakes up in a cold sweat... Yeah, precisely. So we wait till he wants to move on. Keep things nice and calm. Hey, something's happening here. Yeah? What's that? What? Can't you hear that? Oh, God help us, it's an alarm clock. Oh, it's you, isn't it? Please, man, I got a wife and kids. Please don't wake. Okay. Tak, ale co nás bude čekat tady? Na této... A to budu říkat maštali a v následním domě
Andersonovi, to se nechám až na příště. Já vám velice děkuji za pozornost. Doufám, že se vám tato video aspoň trošku líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte dát palec nahoru, nám se nějaký pěkný komentář a já se vás budu těšit buď zde u Alan Wakea nebo u jakéhokoliv jiného let's playe a ahoj.